Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u kafíčka, i když tady mám dneska čajík. Já už jsem si kafíčku dneska udělal a nechtěl jsem je teď vařit jenom kvůli kafíčku další kafe, protože by ho stejně potom vylil, takže dneska u čajíčku. No a mám tady své karty Padlý anděle, které můžete dostat na The Game Crafter. A uvidíme, co nám tady dneska vyplyne z karet. A to si tady ještě po tajinu piju kalcium. Mám ho tady. Tady takhle po ruce. Jo. Takže co? Co nám padlí anděle budou chtít pro dnešní den vyjevit? Abych pravdu řekl, zatím mi vůbec nic nechodí. Možná prostě mám vytáhnout jednu kartu a anděl poví. No a nevím, proč zůstaly mi v ruce dvě. Takže ty, vy a chtěl jsem říct a já, ale takže ne ty a vy. Ten druhý, kdo vás zajímá a vy. Takhle. Ty jako ty ten druhý a já jako vy. Takhle. Dobrý, tak se na to mrkneme. Začneme od toho ty, protože to ty mi přišlo jako silnější energeticky. Volodě. Mně chodí rovnou vzít skripta. A přečteme si, co máte vědět k tomu druhému. Tak. Mým prokletím je krása. Jsem tak krásný, že nic jiného v mém životě nehraje roli. Krása mě zabila. Jsem jen symbolem pravdy. S tím se nedá žít. Ano, jste člověk, který vidí můj vnitřní svět a nejen moji krásu. Ale kolik lidí jako vy chodí po tomto světě? Má andělské oči, mírný úsměv, má pleť je vláčná a září z ní světlo. Já jsem skutečný anděl, který při svém páru nestratil andělskost. Když pohlédnete pod můj kabát, uvidíte křídla. I křídla mi zůstala. Má láska k vám je čistá. A vaše ke mně jiná být nemůže. Takže ten druhý je asi pro vás hodně přitažlivý, hodně krásný. A asi jste si to už zpracovali, tu jeho krásu. A teď, což je asi ještě víc paralyzující, mi chodí, ten druhý je ještě krásný uvnitř. No pane bože, jak se s tímhle vyrovnat? Ale asi to máte na talíři, protože to zvládnete. Ještě si tady obrátím stránku. Klíčová slova, slzy, bolest, odevzdání, manipulace, krása, věčnost, přítomný okamžik. Pokud máte pocit, že vámi někdo manipuluje, což se týká toho druhého, veďte si záznamy vašeho vztahu. S odstupem času uvidíte věci jinak. Takže on může mít dojem, že s ním tak trošku jako manipulujete. Mohlo by se zdát, že všechno je v pořádku, ale ve skrytu duše víte, že to není pravda. Všichni vás přesvědčovali, že on není ten pravý, protože s ním není něco v pořádku, jako s vámi. On vás přesvědčoval o své lásce, o svém vztahu k vám, vyjadřoval pochybnosti o láskách z minulosti. No. Asi budeme muset podniknout rázné kroky, chlapec. Chce se mi říct chlapec. No a teď tu jste vy. Já jsem si to myslel. Musím vám říct, já jsem si to myslel. Když jsem míchal karty, říkal jsem si kolo štěstí. To tam bude. No, dobře, vezmu znovu skripta. Nevím, proč jsem tady chtěl něco říkat z patra. Kolo štěstí mám hodně spojené se zpěvačkou Madonou. Teď mi chodí. Viděli jste Eurovizi a její výkon? No, to nebylo moc dobrý.
A něco mi chodí pod touhle s tou kartou, že se vám taky něco nepovede, jak jste si představovali. No. A je tady varování, abyste to nefejkovali potom jako Madonna, která pak předělala tu nahrávku na svůj YouTube, takže vypadalo, že to všechno zaspívala čistě. Abyste tam zůstali ve svém zklamání třeba z toho, jak se vám něco nepovedlo. Třeba řešit tenhle konkrétní vztah. Říkám to proto, že už i v těch skriptech je zmíněna Madonna. Jo. No, člověk je jednou učitelem a jednou žákem. Ani žák s učitelem a ani učitel s žákem si nejsou rovni. Jednou si otcem, jednou synem, ani syn s otcem, ani otec se synem si nejsou rovni. Jen člověk s člověkem si rovni jsou. A to je celá pravda. Takže je to ohledání úrovně partnerství s tím druhým. Jo, tady ne, to pořád šoupat do toho, ne, ho pořád šoupat do světla, jo. A nebo on by vás mohl taky šoupat do světla konec konců. Ale mně přijde, že to je spíš naopak, že vy ho šoupáte do světla pro jeho schopnosti, pro jeho, nevím, dovednost. No a teď tady ten a dovednost trošku chybí. Takže tady by mohla vzniknout nějaká dohoda. Nevím, jaká. To vám asi musí přijít. Dobře. Co říká karta k vám? Do vašeho života vneste více kvality pramenící z vašeho srdce. Máte-li cit, již víte, jaké změny máte provést. Tato karta je jen potvrzením vašich silných pocitů a myšlenek, které na vás doráží již delší čas. Pokud si stále nejste jisti, hledejte v přírodě, hledejte venku, hledejte uvnitř, hledejte v knihách. Hledejte ve škole sebepoznání, hledejte tam, kde se vám zachce. Možná moc hledáte uvnitř, možná moc hledáte venku. Kolo štěstí zosobňuje osud, který vám kráčí naproti, ale vězte, že to kráčíte vy naproti němu. Všechno, co se právě děje, je odrazem vašich přání, myšlenek, činů, ať vědomých či nevědomých. Nevím proč. Teď mi ještě chodí jako obhájit tu Madonu, něco v duchu. No, třeba se jí něco nepovedlo, protože byla závislá na vnějších podmínkách. Třeba jí do ucha nešel odposlech, aby zaspívala čistě. Třeba. Jo. Takže třeba jí nefungoval. Nebo na ní začal působit jetlag a byla strašně unavená a nemohla se vůbec naladit, ku příkladu mi chodí. Takže to selhání tady neberte jako, že to je výtka, ale něco v duchu, že můžou působit vnější okolnosti na vaši situaci, které zapříčiní pád něčeho ve vztahu k tomu druhému. Třeba se od vás odvrátí, protože si o vás pomyslí, no tak já jsem ho tady něčemu učil a on teď udělá takovouhle chybu, on to tak spacká. Tak abyste tam potom neměli sami jako sebe odsuzující pohled, protože jste si ho postavili do role učitele, ikony, vzoru. Jako kdo tady je soudcem? Nikdo. Vy soudíte sami sebe. Takže pozor, abyste v nějakém vztahu teď neodsoudili sami sebe, jenom proto, že ten druhý se k vám nějakým způsobem obrátil a třeba zašustil křídy a odletěl. A vás to může mrzet, protože byl krásný a protože víte, že má vnitřní kvality a přesto nemá vhled do všech zákonitostí vašeho života. A kolo štěstí není zrovna úplně tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Tolik andělů tu máme. Vlastně 22 andělů v oknech, i když tady jich máme 9, ale jinak jich tam je 22. V každém případě to je to, co ovlivňuje jednoho anděla. Jo? Někde nějakého jednoho ovlivňuje celé to uskupení lidí, celé to nastavení situace. Takže za vaším selháním může stát něco jiného a to vy nevysvětlíte. Takže není ani cílem se obhajovat. Jo, k tomu musí dojít ten druhej. No jo, no tak ho nechte jít. No tak svět se nezboří. Objeví se další krásný člověk. Tak jo. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.